ですよ。 Ještě v jednom z předchozích rozhovorů říkal, že není možnost nějakého jako důstojného odchodu z té mm. organizace, tak to kdyby si pak mohl dovysvětlit, jako, co si představuješ pod tím důstojným odchodem. A zároveň ty si říkal, že společně s tebou odešlo i několik tvých přátel, kamarádů z té organizace. Vy jste to nějak jako společně konzultovali, plánovali jste to, nebo to byla náhoda, že prostě jste sešlo, že v tenhle ten měsíc jsme tak jako nějak odešli všichni, a nebo jste o tom třeba se tajně scházeli mm. a říkali jste si, hele, měli bychom odejít, už se mi nelíbí tohle a tohle, mm. nebo si třeba ty někoho i přemlouval, aby odešel. Jak to bylo? Takže já bych začal od začátku. První věc, vlastně, kterou se stále je ten důstojný odchod, že není možný. Jo. Důstojný odchod si představuju tak, že když my se teď rozloučíme jo, a i přesto, že jsme třeba zjistili, že máme jiný názor, tak se normálně na ulici pozdravíme a nezapomeneme třeba na to, že jsme 20 let měli nějaký společný koníček. Třeba mm -hmm. jsme spolu hráli fotbal nebo něco prostě, tak, si, tak ale normálně se potkáme na ulici, pobavíme se, kde život, jo? zajdeme třeba na pivo, po jednou aspoň za rok třeba zjistíme, co z nového jsme zažili v životě. To si představuji jako že jsem od vás důstojně odešel v nějakou chvíli, jo? a to u svědku není možné, jo? vy se můžete eh, samozřejmě rozloučit s tou organizací, jako oni vám v tom jako nějak extra bránit nebudou, ale trest je ten, že oka, ale dobrá, teďkom vlastně nikdo se s tebou nebude bavit. A to je podle mě nedůstojné, protože uh, mám kamaráda z dětství, uh, nejbližšího kamaráda, který se se mnou teď nebavil. A my jsme spolu prakticky trávili skoro každý den, jo? na střední škole i potom po střední škole, kdy jsem ještě bydlel jakoby v Karvine, tak dejme tomu 6-7 let jsme fakt společně sdíleli. Všechno úplně v životě. Jo? Říkali jsme si všechno, fakt jsme byli přátelé. Ale teď vlastně by mě ani na ulici nepozdravilo i když on teď bydlí úplně někde jinde, dejme tomu, než já, nepotkáváme se ani, ale vím to. A spoustu lidí, se kterými jsem třeba nebyl tak blízký, udělá to samé. Takže kdyby to takto nebylo, tak, tak bych to možná ani, možná bych ani takhle jako by se nezačal jako angažovat v té věci, jako problematiky světku jehovových. Protože já si myslím, že, to se, že ukradnutí vazby nebo ukradnutí vazeb vlastně je jeden z největších problémů v té organizaci. A myslím si, že to je i protizákonný. Jako jo, takovým způsobem vlastně nutit členy se vyhýbat bývalým členům. Jo. Myslím si, že to je jako proti zákonům České republiky, protože je to, je to myslím přímo jeden bod v, v, v zákoně, který to porušuje. A teď nebudu říkat konkrétně, nemám ho tady napsané, jo, ale je to jako můj pohled. Nějaké jako omezení svobody. Prostě. Omezení svobody, jakoby, co se týče jakoby vztahu mezi lidmi. No. Mm. no a ten hromadný odchod teda? Hromadný odchod? No to je, jestli jste to nějak konzultovali e, mezi sebou. A co se týče jakoby, s lidmi, kteří teda se se mnou dál bavějí, tak e, ze začátku třeba, ze začátku jsem to řešil sám pouze. Jo, dokud jsem si nebyl jistý, že je něco špatně, tak jsem to s nikým jakoby neprobíral. Jo. Protože nejhorší je, že vy ani nevíte, s kým můžete si dovolit mluvit protože vy nevíte, když něco řeknete, jestli náhodou ten člověk se úplně jako vám neuzavře. Jo? A to se mi právě stalo, že jak když jsem vlastně se tak jako, probouzel, tak s těma lidma, se kterými jsem měl blízko, tak jsem to začal probírat. Jako ze začátku třeba nějak nápadně a někteří zareagovali tak, že prostě radši už nebudeme jako se bavit o těchto věcech a nebo vůbec. Jo? a už se třeba se mnou přestali bavit dřív ještě, než jsem byl oficiálně jako úplně vyloučený. Jo? Začali mít strach. Ale pak byli lidi nebo kamarádi, kteří vlastně měli podobný názor, jenom jsme o tom nikdy nemluvili. Jo, takže potom s takovými lidmi a to postupem času jsem vlastně zjistil, kteří to jsou. Navz navzájem jsme se jako identifikovali a tím pádem, když jsme to potom jako stále více spolu řešili, tak jsme se dopátali stejného výsledku. A co znamená ten reálný odchod? Teda? Je to tak, že prostě ty na posledním kázání, prostě řekneš, hele, dneska jsem tady na posady, čau, nebo se odepíšeš někde. Znám případ, kdy to udělal člověk veřejně na zhromáždění, řekl, končím, nechci tady už jako s váma mít nic společného, nejsem už v organizaci, ale to se jako nestává běžně. <laughs> no, prostě už nepřijdeš, nebo musíš někde vyplnit nějaký formulář, odcházím, Takže buď, nebo... buď, vás vyloučej, buď vás vykopnou jakoby po tom právním výboru, kdy, kdy oni zjistí, že třeba některé věci neděláte podle nich, tak je ten právní výbor, já jsem teda byl jakoby vyloučený po tom právním výboru, ale já už jsem je k tomu jako donutil. Jo. Já jsem chtěl odejít sám. A, takže buď vás vyloučí oni, nebo napíšete dopis třeba.